Dobré ráno. Já se přiznám, že celé dopoledne musím věnovat výstavě, která už se blíží a já tady prostě dopočítávám stoly a organizuju a prostě dělám tisíc a jednu věc. Ale doufám, že se dneska trošku aspoň na chvilinku utrhnu a aspoň maličko si něco zamaluju. Tak uvidíme. Tak pojďte se podívat se mnou, co jsem za ten včerejší den, vlastně dnešní. No, pro vás včerejší, pro mě dnešní den stihla, zvládla, ale s tou administrativou kolem výstavy vás nebudu obtěžovat, nebojte, jenom připomínám 1. až 3. dubna v Praze 10 v Dubči. Přijďte určitě, moc na vás těšíme. Nevím, jak to máte vy, ale já prostě dokážu nadělat binec úplně všude. A třeba v koupelně za měsíc nekontrolovatelného neúklidu, už je to tady zase. No a tak jsem si řekla, zítra přijede Domča a že nechci před ní vypadat jako matka bordelář, tak já jdu na to. Tak mi držte palce, ať to nějak dám dokupy. Tak s koupelnou jsem nějak pohnula. Umístila jsem krabičku. Tak schválně, co myslíte, že mě? Hádejte. No, 30 mých náramků. Ne, vlastně 29, protože jsem jeden ztratila, když jsem hlídala. Ale třeba se ještě najde. No, takže jsem to tady takhle poklidila, když jsem si udělala novou mističku na rovnátka a mezi zubáky, protože se to tady pořád valilo po umyvadle. No a takže koupelnu, jako ještě ta sprcháč možná večer přijedu, ale považuji tímto jako za trošku uklizenou. No a musím zase dělat na počítači a no, možná si půjdu chvilku odskočit a ještě něco namalovat. Tady to je ta fotka sněženek. Já si tam vlastně zase budu zkoušet to vynechávání toho bílého, protože akvarelem bílou nenamalujete, to musíte prostě vynechat. Takže tam mi půjde hodně, abych to pozadí udělala hodně jako bukech. Nebudu tam nic vykreslovat, bude to takový prostě hnědý, šmouhat, šedohnědý pozadí. No a tu kytku se budu snažit podle té fotky trošku jo, vnímat ty světlý a tmavší místa. No, trošku se bojím. Tak já si jdu nejdřív zkusit tu kytku trošku načrtnout. Možná nějakou uberu, jich tam nebude tolik, ještě nevím, tak já jdu na to. Tak se tady snažím trošičku načrtnout ty sněženky podle toho obrázku. Určitě tam neudělám tolik listů, to už jsem se rozhodla, že prostě to je moc. A snažím se ani moc na tu tušku netlačit, vidíte, že to tam mám jako fakt slabounce. To proto, že jsem si říkala, že nechci, aby ta tuška tam moc byla vidět. Ale se trošku to vidět potřebuju, že jo. Já jsem asi to přehnala s tou, jak mi tam ještě teď svítí to sluníčko, tak i sama vidím prdlajs. Tak jenom takhle si ty květy obtáhnu, abych věděla, kde prostě nemalovat pozadí. Potřebuju květy a stonky vlastně mít vynechaný. A potom už to půjde. No, tak... Tak já jdu malovat. Jako, myslím, že jsem si na sebe ušila hodně těžkou věc. A myslím, že malování podle fotky jako nebude úplně moje doména. Já jsem si nejdřív načrtla ten, tak jako, přiznám se vám, jo, takhle jsem to pořád přikládala, načrtla jsem si jenom ty základní rysy a teď tam dělám ty detailíčky, abych jako trošku viděla. Jak jsem říkala, že určitě tam všechny listy, ani třeba tady ten odkvetlej tam nebude prostě. To je, myslím, umělecká ta, jak se tomu říká, umělecký, můžu si to jako umělec dovolit tam něco vynechat, no prostě. Hold, není to příroda, je to umění. Tady mi chybí jeden stonek, tak ho nějak domaluju. No, těch stonků možná ještě nějaký vygumuju, protože už se mi zdá teď moc. Ztrácím se v tom. Ale vždycky si říkám, že míň je víc, že jo? Tak jako... Thank you.
Pozadí je zaschlý a já se skoro bojím na to šáhnout dál, ale tady třeba, to je taky list, no, udělala jsem tady ty listy víc přes sebe, tady je víc jako, ne, je to umělecký záměr, musím to tak brát, nesmím se z toho stresovat. Teď si beru o trošku menší štětec a nejdřív pojedu nějakou takovou světlejší zelenou, nebo jo, tady takovouhle nějakou a ke krajům budu dělat i tmavší. Tady pak je jiná zelená. A nejdřív zkusím namíchat tuhletu. Nemám tu ani papírek. Mám. Tak to je vždycky na tom ta největší alchymie. Namíchat tu správnou zelenou. Jdu se pokusit to buď napravit, nebo celý zkazit. Jako ty sněžinky tady mají slabý šedý, šedozelený od takový stíny. Tak já si takovou nějakou šedozelenou, nebo skoro šedou namíchám. A zkusím to. A buď to se to povede, nebo vůbec. Jo, já vlastně ani nevím, jak intenzivní mám namíchat, aby to nebylo zas moc. To by šlo možná. Tak já si to dám tady před sebe. Jako malovat podle fotky mě fakt nebaví. Mám pocit, že tam nic nevidím. A nevím, kolik toho mám tam. Mám pocit, že tam prostě nanáším moc toho. Tohle není příroda. Vůbec nevím, co si s tím mám počít vlastně. Nevím, jak tam ten kraj, prostě jak tam ten stín udělat, aby nebyl jako takovej tvrdý, aby to nebyla kresba, ale aby jsem ho tam trošku udělala. Když to budu dál vysávat, tak tam stejně nezůstane. Thank you.
No, je to celý takový smutný. Vůbec to není jarní. Kašlu na to. Prostě kytky mě nejsou souzený, nejsou a nejsou. Ne, je to hnusný. Jako úplně upřímně, vůbec jako si nedělám žádný iluze. Takhle jsem asi uměla namalovat i na základce, stejně hnusně. Ne, kytky prostě nebudou asi nikdy moje téma. Hold, každý máme nějaký témata. Já nebudu kytková. Už jsem se několikrát přesvědčila, že kytky pro mě ne. A dneska zase. Už tady zase hrabu v peří. Musela jsem na chvilku od toho počítače utíct. Úplně mě začala bolet hlava. A vzpomněla jsem si, že jsem si, když jsem dělala brouky na ušnice, říkala, že chci vyzkoušet něco, co jsem teda jako nevymyslela. Viděla jsem malovat na peří jednoho takového bláznivého Slováka, ale jako ten maluje úplně úžasně, až z toho dostávám depky. A tak jsem si řekla, že bílého peří mám celkem dost, to jsem od někoho dostala, že bych si mohla zkusit něco namalovat tady na ty peří. A protože nechci ze začátku se pouštět do žádných hrvěcí a mám tady vytažený pořád ještě šablony, tak mě napadlo, že zkusím jenom černou barvou přes šablonu. Vůbec nevím, jak se na peří maluje. Nikdy jsem to nedělala, slibuju, fakt ne. Pipi punčochatá, ale zkusím to a zkusím to s váma. Takže já si připravím šablonu, barvu. Asi jenom má tabulovkou to zkusím. Houbičku a pustím se do toho. Tak jsem z toho trošku nervózní. Nikdy jsem to nedělala. Vybrala jsem tuhle šablonu s tím, že ta kytička by se tam měla vejít celá. Potom nějak se to rozvrství. Možná takhle. No, musím to tam nějak hezky položit. Kytička tam bude 100% celá. Připravit, pozor. Teď. No, tak. Vidím chyby. Vidíte, tady uprostřed toho té barvy bylo moc. Jo, tady bylo moc. A jak je tam ta, takový ten brk. Ale jinak jako to funguje nějak. Takže zkusíme pokus číslo 2. No. Jako není to špatný. Tohle je moc. A tohle je málo. To je horší než to první. Tam jsem přitlačila někde, tady se mi to rozpilo. Asi to nastříkání bylo nejlepší. No, takže jste viděli další nepovedený pokus dílny Moniky Brídové. Tak nejdříve jsem připevnila páskou na podklad, to je nějaký letáky, ty pírka. Teď přesto dám tu šablonu a přilepím ji taky. Přilepila jsem ji vlastně přes obě, takže kytička tam vidět nebude, ale zase to bude souměrný a to taky bude asi hezký. No a teď už to jdu jenom nastříkat, tak mi držte palce a za chvilku uvidíte, jak to dopadlo. Tak nastříkáno a uvidíme, jak to dopadlo. Trošku tam prosvítá tady bílá, ale asi víc to stříkat nebudu. Říkala jsem, že nebudu, nevěřte mi. Hned jsem to dostříkala, prostě mě rozčilovalo, že to tam bylo málo nastříkaný. Tak doufám, že jsem to neskazila. Odhalení. No, to už vypadá mnohem líp než tou barvou. A stejně tam asi ještě něco domaluju, nebo aspoň dotečkuju. Ještě si zamyslím, jestli to nedotečku nějakou barvou. No, uvidíme, nechám je proschnout. Tak mám to tady uschlý, trošku to vybledlo. Takže není to úplně čistě černý. A já teď zkusím poskou, to je ta fixa, na to nějak jako malovat. Vůbec nevím, fakt jsem nikdy nemalovala na pírka, jo. Ale viděla jsem, že jako na pírka jde udělat celý obrázky, takže já si doufám, že i tady něco jako půjde udělat. V pauzičce mezi malováním sněženek si dodělám ty náušnice na zítra.
černí zítra chci do nemocnice na kontrolu, takže já k ním vyhrabu ještě nějaký malý černobílý pírka, nebo menší. Jo, to má krásný. A nějaký černý korále jdu najít. A pokud chcete vidět, jak se to zkompletuje, tak ještě tady chvilku buďte, protože vám to ukážu. Nejblíž jsem měla dřevěný korálky a i se mi k tomu peří, myslím, docela hezky hoděj. No a já teďko vlastně potřebuju k tomu hlavnímu pírku přivázat tyhle ty dvě. A udělám to asi tak, že přivážu, jakoby, že budou zezadu, protože zezadu to není tak hezky barevný a ty náušnice jsou vidět ze všech stran. Oni se vám ještě na uchu kejvají. A nebo je můžu dát takhle nějak. Teď si musím rozhodnout, co je pro mě hezčí. Jestli budou částečně překrývat tu malůvku, což ale je taky hezký. To je vždycky dilema. Asi jo, asi takhle. Takže teď je takhle přivážu tou nití k tomu stonku. Hodně utahuju. Aby se mi fakt jako nevytrhly z toho. A zase budu bojovat s vázáním jednou rukou. Ale já už to mám natrénovaný. Šup. Jo. Tak. Já to právě chci ještě pojistit tím korálkem. Já doufám, že ho přetáhnu. Když tak mu vyvrtám ještě větší dírku a určitě to zakápnu lepidlem. No, tak nějak to přivázaný mám. Tak, trošku se mi to zdeformovalo, ty dvě. Jak jsem to asi utahovala, tak se postavili jinak, než jsem je chtěla. O, pérka dělají. Ježiš, já nechci mluvit dvojsmyslně, ale nějak mi to teď šlo samo. No, prostě. Perům neporučíte. Ale ono to i takhle bude hezký. Mhm. Jenom pak to druhý musí udělat podobně, že jo? To bude těžký. No a teďkon teda jsem chtěla, aby ten černý korálek šel až přes ty... tak budu muset... Ne, jde tam. Já si sem teďko dám malinko lepidla, který si musím přinést. A ten korálek, až tomu budu dostrkovat, tak ho tam vlastně vlepím. Tady to je takový uhu lepidlo. Je takový, jaký, nevím, ale prostě na takovýhle drobný věci a na šperky ho používám. Zalepený ho mám, protože jsem ho měla v loskutákově, mi tam nesmí ukázat značky, nebo bych vám to ukázala. Takže teď tam mám lepidlo. Aha, pozor, lepidlo tam udělalo hrču a nechce ten korálek se přitáhnout, tak já ho musím takhle nějak rozpatlat. Tak bez lepidla to šlo. No, jo, až na to, že to lepidlo teď tady vylezlo. To musím udělat nějak decentně. Ono teda zprůhlední úplně. Tak, takže mám takhle jako první naušničku. Snad se to tam jako to lepidlo přidrží. No a já si rovnou namažu tady tím lepidlem kousíček další toho perka, protože tam ještě dám bílej korálek. Tak. A teď pozor. To pírko je dutý, jo? Takže já to tady teď ustřihnu. A do toho bude zasunout normálně ketlovací jehla. Nevím, jak hluboko, já si to vyzkouším. Tak jenom takhle hluboko jde. Takže já si tohle to musím ustříhnout. A i tak je to docela dost dovnitř. Já to takhle ustříhnu. Zkusím ještě jednou, jestli to tam půjde. Jo. A teď pozor, vemu lepidlo. No, se vám to rozvostřilo. Tak, vemu lepidlo. Dám to takhle celý to potáhnutím lepidlem a vlepím to dovnitř. Tak. A vlastně mám první náušnici hotovou. No a takhle úplně stejně udělám druhou a pak přidělám už jenom ty náušnicové háčky. A to dokončení, to už je velice snadný. Ani tam nemusí dělat mezikroužek, stačí vzít náušnicový háček, nebo afroháček je tohleto, otevřít ho od sebe, navlíknout na ušnici, zavřít. Jo, tady je ještě hezký, že je tady ta kulička, tak to ladí s těma korálkama. A nezapomeňte si k takovýmhle náušnicím přidat i takovou tu gumovou zarážku. To proto, že ty náušnice jsou velice lehký a skoro je v učích necítíte a snadno je ztratíte. Teda jsem to nějaký hodně
No, tak ty tam budou teda držet nebo nedržet. Jo, už to tam jde. Tak jo, stačí takhle na konci dát jednu zarážku. No a mám to hotový. Takže na zítra připravený. Tak já doufám, že se vám i tenhle ten mini návod líbil. A že se vám i líbily ty kresby toho pána. Protože ty ode mě asi neuvidíte. A náušničky se mi nakonec líbí moc. Jo, ale teď koukám. Jo, je to z téhle strany. Vidíte, tohle se mi zdá víc vyšedla. No, ne, to je asi můj dojem. No, takže tak. Mám z toho radost. Aspoň něčeho dneska. Nedá mi to, ještě zkusím trošku domalovat tady ty jakoby nepovedený. Ale když jsem viděla, jak ta bílá tam dodala, tak si říkám, že možná to taky bude hezký. Nevím, co z toho pak udělám teda. Tak takhle to nevypadá vůbec zle. Ale druhý náušnice už z toho teď dělat nebudu. Možná si je nechám jako náhradní, až jsem tam ty náušnice třeba ošoupou, tak si je udělám z těhle. Ale vlastně jsem s ním taky spokojená. No a teď už je večer, že už musím jít fakt stříhat vlog, nebo zase půjdu spát, bůh ví kdy.